Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na webu životbezhranic.cz. Dnes vám přinášíme článek s názvem Charakterové vlastnosti člověka, které si potřebujete osvojit, abyste dosáhli více. Když se zamyslíte nad každodenním životem, zjistíte, že téměř všude a do každé životní situace se nějak promítají naše charakterové vlastnosti, ale i charakterové vlastnosti lidí, s kterými přicházíme do styku a komunikujeme. Kvalita našich vztahů je závislá na stavu našich charakterů. Kvalita našeho života je v mnohem značně určena našimi charakterovými vlastnostmi. V dnešním článku společně projdeme některé charakterové vlastnosti člověka, které by podle mého soukromého názoru měl mít každý jeden člověk, který nějakým způsobem usiluje o to, aby byl správným příkladem ve své komunitě, měl úspěch a dosahoval svých cílů, byl dobrým lídrem u sebe doma i v tom oboru, ve kterém pracuje. Bez ohledu na to, zda se jedná o člověka, který usiluje o to, aby se stal úspěšný podnikatel, manažer, majitel firmy, obchodník na finančních trzích, realitní makléř nebo třeba vedoucí týmu, dětí nebo třeba maminka. Opravdu si myslím, že tyto charakterové vlastnosti by měl mít každý člověk, protože každá činnost, každá práce v našem životě, která stojí za to udělat, si žádá, abychom si tyto vlastnosti osvojili a využívali je. Žádná z těchto charakterových vlastností není důležitější, žádná není méně důležitá než ostatní. Některé mi budete disponovat přirozeně, některé budete muset rozvinout. Ale to je v pořádku a je to tak přirozené. Vlastní charakter každého člověka je tvůrce jeho štěstí. Charakterové vlastnosti, důvěra a sebedůvěra. Na úvod si povíme o důvěře jako jedné z první důležité charakterové vlastnosti. Sebedůvěrově je řečeno vše. Abychom mohli mít úspěch, jednoduše si musíme věřit. Musíme důvěřovat ve své schopnosti, ve své dovednosti, musíme důvěřovat sami sobě. Hodně nám pomůže, když věříme tomu, že to, co děláme a čím se zabýváme, je správné. Musíme věřit, že činnost, kterou chceme dělat, má smysl, vytváří určitou hodnotu na trhu a je přínosem pro druhé lidi. Když tak cítíme, uvědomíme si, že ji chceme dělat naplno. A když ji budeme dělat naplno dlouhodobě, naučíme se vše potřebné k tomu, abychom mohli v daném úboru uspívat a mohli excelovat. Tímto postupným procesem se rozvine naše sebedůvěra. Ale začíná to tím, že o tom, co děláme, musíme být vnitřně přesvědčení. Nikdy a za žádných okolností o tom nesmíme pochybovat. Osobní odpovědnost. Další z důležitých charakterových vlastností člověka je odpovědnost. Odpovědnost vůči sobě samému a svému konání. Převzetí osobní odpovědnosti za svá rozhodnutí, za své činy i za své výsledky je pro mnoho lidí jeden z největších strašáků v životě vůbec. Přesto, převezme tedy odpovědnost, budete schopni dosahovat lepších výsledků, ať už se pustíte do čehokoliv. Začněte se na sebe dívat jako na samostatného podnikatele, pokud už tak nečiníte. Možná, že budete namítat, že nepodnikáte. Na tom ale nezáleží. Přijměte to, co jste samostatní, že jste samostatní podnikatele a jako takový odpovídáte za to, co se uskuteční, stejně jako za to, co se nestane. Nezáleží na tom, zda skutečně podnikáte nebo ne. Pokud nepodnikáte, pak stejně budete na té správné cestě, jak se dostat na vrchol zaměstnanecké pyramidy. Přijměte 100% odpovědnost za vše, co jste byli, co jste a co kdy budete. Přestaňte se vymlouvat a vinit ostatní za vaše problémy. Jestliže vás zajímají další charakterové vlastnosti a také to, jak je rozvinout, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký.